Natáčíme se. Kam? Ty vole, hele to. Hovňo! No to není šrápl. To furt natáčí. Pojď dělat prasátko. Běž do prdele. Cože? Běž do prdele! To někde slyšela. Já už to tolikrát slyšela. Já to slyšela takové jedné věci akcí. Jo, jdi do prdele vlastně. No, přesně tak, no, jdi do prdele. Jdi do prdele, no. To se vyjde, jdi do prdele. Tak, jak jdeš? Nebo se jdeš písmena? Osvícení. Ty jdi. Hele, stín, hele, uděláme tam srdíčko.